Dobrý den. Jsme zemědělská společnost Skalsko, společnost s ručením omezeným. Vznikli jsme v roce 1993 z jednotného zemědělského družstva. Hospodaříme na 2648 hektarech. Jsme v intenzivní oblasti a zabýváme se rostlinou, živočišnou výrobou, službami pro zemědělství a udělali jsme diverzifikaci. Máme dvě bioplynové stanice. Co se týká živočišné výroby, máme základní stádo 500 krav, uzavřený obrat stáda. Co se týká rostlinné výroby, tak jsme zaměřeni teda na provestování tržních plodin, orientujeme se na intenzivní činnost a myslíme si, že chceme, aby to zemědělství u nás fungovalo. Máme dva postřikovače, jeden ten váš, ten tažený, jeden samochodný, dvě 21 kubikový přívezný cisterny. Jeden pracovník tažený, jeden je na samochodu a jeden je univerzál, který střídá oba. Takže tři lidi na dva postřikovače. Obilí, zpočátku teda obilí, ječmeny, řepku, kukuřici, cukrovky, ale potom, jak zrostou porosty kukuřice, řepka, tak to se dělá samochodem a vyšší obily taky samochodem. Dokud se do toho prostě ten tažený dostane, tak jezdí ne spolu, ale dělají třeba stejné plodiny. Od 100 litrů do 300. Je to od 8 do 12 km po dodávky vody. U nás se to pohybuje mezi 5-6 tisíc hektarů. Tak servis samozřejmě, protože ty časové lhůty jsou někdy opravdu našponovaný a servis máme zhruba 30 km. Agrima Žatéca, dá se říct, že ty lidi jsou kvalifikovaní, dobře vybavení, co se týče náhradních dílů, těch základních zásobení. Víte, co je to zase o generaci, se dá říct napřed. Další postřikovač bude další generace napřed, že? Ale tam důležité je, že je ta spolehlivost toho postřikovače. Pokud se někde, já nevím, nezavadí, někde se nechytí ramenem, tak ty ramene jsou de facto nezničitelné. Já si myslím, že každý výrobce vlastně čerpadla, tohleto věci se berou od stejných dodavatelů, ale postřikovač dělají ramena, každá firma má de facto svoje, že jo. To si myslím, že je u tohohle postřikovače jako naprosto kvalitní a spolehlivý. Já bych řekl, že pokud je počasí slušný, takže je tam na ty postřikovače ještě rezervovat třeba, já nevím, 1000-2000 hektarů. Pokud přijde horší rok, tak jsme v průšvihu švini a nezvládáme to nikdo. Jo. Teď jsme v současné době, jak bude počasí, tak jsme schopni ty dávky dělit, víc si to pohlídat. Pokud je mokrý rok, tak prostě místo třeba 5 kol se jedou 3 kola. Podzim spíš tím taženým, protože jako ty obsluhy, co jsou na těch samotech, už jsou na řezačce a na vyvodávači, na cukrovku, takže de facto těch 800-900 hektarů o zimu ošetřuje ten tažený. Oba jezdí, bych řekl, nepřetržitě, je to pouze, já nevím, se to rozdělí v případě nějakých větších přejezdů, jezdí ten tažený, protože líp se stěhuje než ten samochod a ty bližší polnosti se udělají s tím samochodem. No. Jezdí oba, pokud to nejde, tak vlastně oba postřikovače stojí. Obsluha postřikovače, pan Miroslav Bayer, dá se říct, že stříká více než 10-15 let, takže velice zkušenej. Prostě stříkal to první třetí, má ten váš dvou postřikovač. Je to 100% zlepšení. Navigace, nemusím to ani starat, denovat nemusím. Míň práce. Je to vlastně stojí v obvědnáci vepředu. No pro mě jo, pro mě snad taky. Tak pro mě to bude vždycky málo, že jo? Ale jo, jsme spokojeni.